Çünkü yok ki ne zerre değil. Nitten ve su bedore odiseo zor tasarım. Menüs ne sıkıntı yıllarızsın odiseo verum ne. Yasın to mezucim dolayca az iskasem ponos. E diştus bir hiperel kuşçı, takže začnu hrát. Takže si jen semhle. A teď už jim pohrává, že můžu vytuknout ten klíč. Já tu. Tak teda, aha, tak nic. Tak kde pak máme co dělat? No, aha, no. Já zapomněl jenom. No jo, teď si vzpomínám už. Tady máme. Aha, tak na to vyťuknutí toho klíče vlastně potřebujeme šestovské šídlo, no jo. No, klíč od pokoje, tak si odemkneme. A to je ta Penelopa. A já nejsem ho, já jsem tu manžel, co pak mě nepoznáváš? Ty jsi nějaký dědek, ty jsi určitě opilej, ty vidím z očí. I když to vlastně vůbec neříká, no vůbec děti mi to byť. Co mám dělat? No, takže jsem sem teoreticky musela, ne? No ten konec si teda jako moc nepamatuju. Takže já jsem slepá, mně se to slilo úplně do toho. No a teď jí to dám. Tak jí dáme ten náhrdelník. Počkej, bych si šla. Aha, ona si teď myslí, že mrzne, ale kde pak, když to jsem já, co pak ti povídám? No, to by mohl říct každý. No, tak to už můžeme tady prozkoumat. Takže tětivá a ouška. Tak si to tady vodem mě. Aha, jsem. Byla to dlouhá cesta, ale konečně jsem byla. Myslím, že ani nemůjdu, mě půl lidí, kteří mi zavěděli, když bude mé město, ale no, děti, já jsem na to chtěla kliknout právě. Teď by se měl nějak asi... Nevím, co s ničím, takže já to pauznu, nebo ono to ani nemá cenu. A takže jsem to měla zůstat, no. Aha, že mě to nenapadlo. No oče, to je na co? Nevidíme. Zablokovám, no. Tak já to pauznu. Jako te pardon, já. Pardon, co něco děje. Ježišmarja, co zás. No, dobrý. Aha, odsek, no. Tak olej to mohl být taky. Takže mě nějak spousta věcí nenapadá, což je teda plný. Ne, co tím to není, prostě jak znáte, vybrat správný klíč. Nevím, jestli jste takovou minihru už viděli. Mohlo jednoduchý, to ani nemusela být minihra. Ježišmarja. Mohlo se to ještě zlomí. Zkusím otevřít nějaký dveře.
Tady je asi klíčený, je. Aspoň, že mi to došlo samo, že jsem si zase nemusela klikat na nápovědu. A vida. A hledačka. No to jsou ty případy, že když něco člověk bodemhne, tak už tam má hned hledačku. A zase je to nějaká tmakouka. A zlodějka pila. A pes? No, jak zapískal. No, děčenka mi ještě slikala. A panenka tady. Víto? Mušlero. Je, já musím zrovna najít, nemůžu. Tak víte co, já to pauznu a mezi tím to dohledám, aby jsme taky něco stihli. Sice už mám, teda vlastně pardon, jsem zpátky a našel jsem kleště. Já jsem ti totiž připravovala, co řeknu na konci, já málem už to už řekla. Takže si můžeme otevřít tu trubu v tom pokoji těma kleštěma, když se nám ten kus zlomil. Aha, tam je prej zbroj. Vydá. A taky vypadáš nějak světla, nejsi starý děde. A to aspoň vypadáš jako nějaký bojovník, tak jdeme hledat. Já to když tak pauznu, pokud mi to nepůjde. Ježišmarja, kam tak s tím? Slunce, zase samo. Stéra bezva. Konvice zničky, ale já žádnou konvici nevidím. Jen to tady nakonec. Počkej, tady, tam. Šiška je. Na ušnici ty teda nechci hledat jako poslední. Zase to zkusím takhle, já šiška vidím. Teď už to nemá cenu pauzávat, bych to měla za chvíli najít nebo nápojet, aby se měla načíst. Aha, mě to totiž nikdy nenapadne, že nesmím pohnout. Tak právě bych na to měla dát větší pozor. No tak pírka, tak tady opravíme tu věc, teda nějakou pak věc, okay, teda šípy, no. Přiláza, není problém. A teď jdeme hledat sem, cože, není to. Tak co pak kde je? Bylo by dobré, kdybych to dneska už ukončila, pokud mi ta recenze, teda vlastně ta upoutávka, nevyjde v tuto videu, tak aspoň nějakým jiným. A vydat. Vydá to už zátaras. A zase nevím co, takže si kliknu. Aha, takže pytel potřebuju, toho najdu vědět. Já to pauznu, já to vůbec stihnu. Tak jsem tady zpátky a získal jsem pytel, přesně jak jsem předpokládala. A ten nás čeká super a poslední minihra. A tu prostě sestřeli to.
Ale to v chodě, takže třikrát se nám to musí povést. Sakra, mi to vůbec nejde. A hej! Aha, už to je. A tu výzbroj, co máme, nebudeme potřebovat. Pojávat, on vlastně je oblečený, takhle. A teď tam dáme včely a to bude ksina. Hohohoho. A teď vystoupí váleční hrdina trojské války. No teď se bojíte, co? No. Jan Krasavci, co? A konec, takže šťastné shledání. Ještě si necháme takhle ten pohled přiblížit. A konec. A teď vám ještě můžu říct něco. Takže to nastavení prostě si seslavím zvuk, abyste mě slyšeli. A to je zase zakryju obrazovku. Takže další upoutávka. Asi bohužel nebude, protože to nějak mi to tam nejde na nic. To je, bude jiná hra tohoto typu. Jmenuje se Everlight, moc a kouzlaví. Takže prostě nějaký kluk z té doby se dostane do staré německé vesnice. Takže ta hra je vlastně německá. Je taky hodně ukecená. A jsou tam takový dobrý lesky, takže ani nebudou třeba vtipy. Dej mu nějakou romantiku, tak si to možná i holky užijou. Hlavně ty, co nejsou na horory, takže žádný horor jako. A je tam taková kletba, že prostě se třeba takový kolář, který je ven nepoctivý, pak se tam vopí jak blázen. Nebo takhle, já už nic nebudu prozrazovat, takže nazdar, uvidíme se zase příště.